My vám ty medaile přivezeme. Sešli jsme se tady v hojném počtu. Ve zdraví. Dobili jsme závod všichni bez úrazu, bez nějakých vážných havárií. A musím, tak jsem trošku smutný a straně vidíte, protože musím konstatovat, že dnešní závod vyhrála dvojice. Já si prostě nebudu představit, jak se to mohlo stát. Prostě porazili nás naše ženy. A teď už trošku i smrdí, ale to asi bude dít. Ale to nic není na tom, že na prvním krásném místě se umístila, nevím, jakým říkám, jaký budeme říkat? Brutální lidi, Áňa, Sonja. Jo, Áňa a Sonja, no, že mě to hned napadlo. Tak na prvním místě Áňa a Sonja v čase 16.44. Chlapi, teď vám řeknu, zkuste někdo vypít 4 piva za 16 minut a k tomu běhnout ještě skoro kilometr. A Bůh mi co měl ještě předtím a potom. Takže gratulujeme a no a jako první místo je tady... Aj za papír! Ne, kupon! Kupon, je, ale to bude holka hrozně chutná. Mrkvovej, který zastavuje. Pro jednu, pro druhou. A pak tady máme ještě jednu speciální cenu, teda hlavně pro Aničku, protože všichni místní, co viděli Aničku, jak tady běžela do toho kopce, jak nám to vše nacela, tak má nárok na dvě klobásy, ale po domluvě s manželem Zdenkem radši nakrájet. No, nakrájet. Takže ještě jednou gratulujeme. Tak co jste tady s náma, holky? Tak a na pomyslném krásném druhém místě se umístili velký závodníci. Tak, v čase 23:22, jestli se nepletu, to je skoro 4, to je skoro 7 minut rozdíl. Žabaři. Se umístila dvojice Fabio a Radek. Ceny předá městská policie Národního sboru. A na důkaz přátelství bude vyměr adresu. Zjevčaty na prvním místě. Vyměr adresu, jako jestli by celé mohlo proměnout. Jste na to děvčata připravená? Jsem. A výborně. Potlesk! Předávej dál, hrníček Počkov, tuzemský. Rádio, dobře jste. Pusu. Rádio. Blahopřejme stříbrnému mužstvu. Fabio! Postavte se tady někde, pánové, tady pořady. Ano, za chvilku bude stříkačka. A počkáme ještě na bronzové, protože na bronzové místě letos se umístilo velice silné družstvo. Já se musím podívat, kdo to byl. Na krásném třetím místě, hned, musím to zhodnotit časově. Pozor, tady byla minutka a nějaké vteřiny, asi 20, tak to nebyl velký časový rozdíl. Se umístila dvojice Bzuk a Ťuk. A to jste my. No nic moc. Oni podváděli. Pusu. Děvčata to komentovali slovy, ještě že jsme se nepřivlíkla.
No počkej, musíme se podívat, co si to třetí místo vlastně. Ale tak Sovětsko je, Glisko je. Děkujeme, sponzoru. A Kosmasa, děkujeme, děkujeme. No pozor ještě. Záchranný člun. Pro plavčíka. Ale medaile, ale medaile. Tak, Anna, to je třeba ta pomyslová bramborová medaile. Tak to se umístili naši dva nejhladější mladí závodníci. V čase 26 minut a 11 vteřin z východního Slovenska Bajka a z Krkonoš Adam! Oni by nejraději vyhráli flašku vodky. Předej cenu, Mařeno. Skoro vítězů. Zasloužíte si to? Bajko, řekni nám něco v krásném východňarském jazyce. Co si o té své čtvrté ceně myslíš? Choď do piči. Ne, já jsem jí odezíral z úst. Děkuji velmi pěkně. Tak jdeme dál, na krásném pátém místě se dnes umístnil, stává se to málo kdy, ale kolečky ale může i Solas. My jsme se s ním ještě nesetkali, ale letos se tak stalo. Možná jste ho poznali podle toho, že měl čepici, ptal se kvůli na pustevny, měl čaj, svařák, Antonín! Čase 26:20! Antoníne. Tak to je. Potom něco ze sportu trošku. A potom tu se dobrá kozelka. Gratulujeme a potlesk! No a teď opravdu, protože nás bylo 6 družstev, tak nám rozbývá. Já nevím, poslední nebo šesté, co je to lepší? Tak, Viktorko, je to poslední místo nebo šestý místo? Poslední. Tak. Šesté. Tak na krásném šestém místě, v čase, který už topky neuvádějí, se umístili homelessáci Ostrava, Orlová a Krkonoše! Něco ke sportu, něco na pití. A ještě, protože kluci, očividně, jeli dneska hrozně pomalu. A já si myslím, že když to nesežerou, tak budou běhat trošku rychleji. Gratulujeme! No a tímto považujeme diskotéku pro děti za zahájenou. Viktorko, bude teď diskotéka pro děti? Chceš Viktorku pro děti nebo nechceš? Diskotéku, pardon. Jsi? Pro děti. Tak teďka bude diskotéka pro děti. A tím pádem prosím pana místního DJ, aby udělal diskotéku pro děti. A kdo se chce vykoupat, může se jít vedle vykoupat. Kdo se chce najíst, může se jít vedle najíst. Kdo se chce napít, může se prostřed napít a najíst. Děkujeme a přijeme příjemnou zábavu! Přátelé, já jako ještě doplním, s tím koupáním se to má tak, že kdo se chce koupat, tak vidíte přistavený žebřík Husky, to je přímo Macháčkovi, takže můžete přes žebřík, nebojte se, my vám ho nepodrazíme.